Vážení přátelé, ateliéru PV9, máme tady opět pana doktora Richarda Knota. A než mu dám Dobrý slovo, den. Dobrý den, pane doktore. A než vám dám slovo, tak vlastně dnes vychází Naše pravda, levicový týdeník, kde tedy je rozhovor se mnou a tam zmiňuji vás a je tam i naše fotografie společná. A potom hlavně... Můžete to ukázat, sluší nám to. Tam. Můžu to ukázat. Je fotila to, tady... to soudružka redaktorka. Soudružka Helena Kočová. A je to vlastně na páté straně. Takže poměrně ještě. A jsme tady my. Já to trošku, ať se to zaostří. Z natáčení videorozhovoru s Richardem Knotem a já teda ten kousek přečtu, protože to se týká přímo vás a je to fakt stručné, jo. Tak ta otázka té Heleny Kočové byla tato. Jedním z těchto lidí, se kterými děláte rozhovor, je i Richard Knot. Proč s ním točíte videa a jak hodnotíte jeho působení a práci? A moje odpověď stručná, dvě věty. Richard Knot je mi blízký svým liberálním přístupem k sexualitě a erotice, který je dnes, když znovu vyhrávají prudérní puritáni, velmi zapotřebí. Obdivuji jeho velký nadhled a inteligentní ironii. Čtenáři těchto novin se mohou setkávat s jeho chytrými glosami a fejetony na poslední stránce. Snad se z toho stane pravidlo. Takže tentokrát to tam bylo, bohužel to tam není pokaždý, to je škoda. Ale snad redakce trošku na to zareaguje, že by to tam mohli dávat ještě častěji. Takže tentokrát opět si to tam můžete koupit a je tam vlastně na poslední stránce Důvalaši Dů a to vám pan doktor přečte. Jenom bych dodal k tomu, jak jste četl ukázku z toho rozhovoru s vámi. To je pro mě velmi lichotivé, ta vaše odpověď a nesmírně si toho vážím. Moc děkuju. Takže nyní tedy... Článek se jmenuje, to moje povídání se jmenuje Dů, Valaši Dů. Ach bože, jak já jsem se těšil, až se letos můj rodný hokejový Vsetín vrátí do extraligy. Té nejvyšší hokejové soutěže, kterou před 17 lety opustil, po letech potupného druhořadého soutěžení opět stanou valaští borci mezi hokejovou extraligovou elitou, kam patří. Když jsem před 26 lety po olympijských hrách v japonském Naganu přijel na chalupu v mém rodném Vsetíně, věděl jsem, že se tam hraje fotbal, nohejbal a hokej, jako všude. Na hokeji jsem byl do té doby dvakrát v životě. A to v Praze, v PKOJF, na utkáních naší reprezentace se Sověty. Ale hokej na Vsetíně? Sousedi z chalupy a kolegové z redakce mě ale vysvětlili, že ze vsetínského týmu jich v Nagánu hrálo 6 a že by se můj 14-denní Knejreport mohl o hokejistech alespoň zmínit. Tak jsem se tedy nechal přivést na Lapáč, kde stál tamnější hokejový stadion. Se svým 3,5letým synkem Ronaldem jsem pak z nechutí vlezl do útrob toho stadionu. Ani jeden z nás v té chvíli netušil, že začala nová etapa našeho života. Mé rodné město se v té chvíli stal opět po letech mým osudem. Od chvíle, kdy jsme s malým Ronim vlezli na ten zimní stadion. Tam se nás ujal hospodář mužstva Ivan Tesařík a jeho syn, hráč týmu Radim. Od první chvíle mě pomohli začít se orientovat v mechanismu, jakým je špečkový extraligový hokejový tým. Hned ten večer jsme šli celá rodina, tedy žena Renáta a dcera Rudolfína, na zápas. Po třetí v životě jsem tak viděl hrát hokejisty nejen v televizi. V následujících dnech jsem se bleskově seznámil nejen s hráči, ale i s vedením mužstva. Vyvinula se spolupráce mezi 14-denníkem pro nejširší sexuální výchovu a osvětu a sportovním týmem. Pro následující sezonu byla podepsána velká smlouva o vzájemné pomoci a spolupráci. Na plné pecky běžela nová etapa mého života.
Na zápasy na Valašsku přijížděli z hlavního města moje hostesky, které odměňovaly nejúspěšnější hráče. Přes počáteční silný odpor některých funkcionářů i řadových prudérních občanů Valašské metropole se to stalo samozřejmostí. Setinský tým se stal po čtvrté a potom po páté mistrem extraligy. Po šestém finále byl jen druhý, ale už následující rok zase první. A potom přišel krach. No a letos po 17 letech a po vítězství v té druhé lize došlo k barážovým zápasům s posledním týmem nejvyšší soutěže. Opakovaně nejhorší tým kladenských rytířů nastoupil v baráži proti Setínu. Jak já se těšil, nastal ale konec valašským snům. Ten stařec, cizák Jágr a jeho soldateska své nedůstojné postavení v extralize uhájili. Můj rodný, milovaný Vsetín zůstal v Bčku. Já, bože, já jsem tak nešťastný. Ogaři, ogaři, co jste mě to udělali? Takže zazněla i valaština. A vy jste říkal, pane doktore, že oni to museli trošičku zkrátit kvůli, že tam měli ještě další, to tam museli dát. Ten článek byl původně delší, o 9 řádek, ale protože tady dávali reklamu, tak ho museli zredukovat a tím pádem tam vypadla stať o mém synovi, který se stal profesionálním hokejistou, hrál v Sovětském svazu, hrál v Americe, hrál na mistrovství světa, hrál na olympijských hrách. Takže tím jsem se tam pochlubil, nicméně to bylo vyškrtnuto pro nedostatek místa. A pak byla vyškrtnuta ještě stať o lidech okolo vsetínského hokeje, jako je ten Ivan Tesařík, Ivan Londa a někteří další. A to je všechno. Ale takový je život. Tak to v novinách chodí. A vy to opravdu prožíváte hodně emocionálně, buď vzestup nebo pád Vsetína? Přiznám se, že teď už je to spíš taková teatrální záležitost, že už přeci jenom, ono se to nezdá, ale těch 26 let, jako to srdce okorá, prostě ty vášně ochladnou, prostě hormony vyšumí všechno prostě. A ne, že by člověk byl améba prostě a ploužil se tím životem a jenom, ale přeci jenom už ho nevzruší všechno možné. No a vy v tom Vsetínu jste vlastně, ve Vsetíně jste se narodil? Ano, prosím. A pak jste tam žil jak dlouho? Základní 9letou školu jsem pochopitelně absolvoval ve svém rodném městě. Nastoupil jsem ovšem s ročním zpožděním, protože já jsem 1. září a nás, kteří jsme se narodili hned na začátku září, bylo v té době v tom místě pro tu školu, kde jsem byl já, 6. Čili 5 mých spolužáků a já jsme nastoupili ne v 6, ale už v 7 letech. Takže tam jsem ztratil 1. rok. Potom jsem se hlásil, protože jsem maloval a věděl jsem, že jsem povolán k tomu, abych prostě dělal život těch ostatních lepší tím, že budu malovat krásné, hezké věci, které se budou líbit. Tak jsem samozřejmě nemohl se hlásit nikam jinam, než na střední umělecko-průmyslovou školu. A to do Uherského Hradiště. Tam je ta úplně nejlepší z těch umprumek, protože to je bývalá Baťova, která z politicko-ideových příčin byla přenešena z Zlína, tedy tehdy Gottwaldova, do malého města na východě republiky, do Uherského Hradiště. Pak tyhle ty velké střední úmprumky jsou ještě v Brně a v Praze a pak jsou takové speciálky, jako já nevím, sklářská v Železném Brodě, keramická v Bechyni a podobně. Ale opravdu ty tři velké úmprumky jsou
jak jsem říkal, a já jsem se hlásil na tu Hradišti. Nedostal jsem se na poprvé, byl jsem z toho nešťastný, ale byl jsem rozhodnut, že se následující rok pokusím opět a udělám všechno pro to, abych se tam dostal. Takže jsem se rok učil aranžérem, protože jsem se obával, že když nastoupím na střední všeobecně vzdělávací školu nebo jakoukoliv jinou střední školu, že tam se seznámím s lidmi zajímavými, tam se třeba i zamiluji a už na tu umplumpu nebudu mít síly se hlásit. Takže programově jsem strávil rok někde jinde, a to v městě Olomouci, a jsem za to nesmírně vděčen, protože Olomouc je úžasné, báječné město. Pak jsem tedy dělal tu 4 roky umělecko-průmyslové školy a to byly dva úžasná léta, protože, jak vždycky zdůrazňuji, hned od začátku nám bylo vysvětleno, že jsme ti nejlepší z nejlepších, že jenom Bůh a my dokážeme udělat tu čáru, která je neopakovatelná a tak dále. Tak dále. A když to do vás tloukají 4 roky a vzájemně to do sebe vkloukáte, pak jste o to přesvědčen úplně fantasticky a víte dobře, že jenom na Akademii výtvarných umění může pokračovat váš život dál. Tam jsme se hlásili všichni, ani jeden z nás se to nedostal na poprvé. Takže já jsem šel na vojnu, protože v té době to bylo nekompromisní, nikde jsem nebyl, tak jsem dostal povolávací rozkaz a 2 roky jsem sloužil v Plzni na Slovanech VU 8008. No a po 2 letech vojny, tedy během nich, jsem dospěl k závěru, že se už nebudu hlásit na tu akádu, protože bych se tam hned zase nedostal. Zjistil jsem, že je to tak, že bych se musel seznámit s nějakým tam vyučujícím, asistentem, cokoliv, k němu chodit na hodiny, aby oni věděli, koho přijímají, protože oni skutečně nekupují zajíce v pytli, oni kupují, přidělají do svých řad jenom lidi, o kterých vědí, že to umí, že to dokáží prostě. No, takže jsem se hlásil na Filozofickou fakultu Univerzity Karlovy, tam jsem se se štěstím dostal, absolvoval jsem tuto školu. A po mnoha peripetiích jsem 8 let po absolvování té fakulty jsem se stal doktorem filozofie, kterým jsem dosud. Ano, a ještě taková otázka. Vždycky, když tady klepu na tyhle dveře, tam je napsán R3 nakladatelství. Vy jste to i říkal, že jste vlastně 3, ale vy jste 4R. No, ale když v roce 1990 začal kapitalismus, ano, tak já jsem stál na Národní výbor. Prostě dnes je to živnostenský úřad, prostě ano, tehdy to byl odbor ano, příslušný, tak jsem tam stál ve frontě, měl jsem nacyklostylovaný formulář, který jsem si vyplňoval a který se jenom odevzdával té ano, patřičné soudružce, která zkontrolovala, jestli je všechno v pořádku, občanský průkaz a tak dále, jak už to u formulářů bývá. A taková zajímavost tam byla, kterou do té doby člověk neznal, obchodní název firmy. Tam si lidi psali úplné nesmysly mnohdy. A já jsem, protože jsem věděl, že jsou vydavatelství, kde jsem pracoval, že jsou nakladatelství a že ty nejhonosnější podniky se jmenují vydavatelství a nakladatelství, tak jsem si dal název, že jsem vydavatelství a nakladatelství. A to R3 bylo Renáta, moje žena, Richard, já a Rudolfína, naše dcera. To, že se nám za další 4 roky narodil syn, tak nebylo důvodem k tomu, abychom R3 přeregistrovali na R4, protože ta R3 už byla slavná celoevropsky, celosvětově. To byla obchodní značka už v té době. A ti vnuci drží taky linii R? Nebo to už se jmenují jinak než R? No, dcera se lhala, syn taky, jako její děti se vůbec nemenují. A ještě poslední věc k tomu Vsetínu. Vy tedy jste tam byl jenom do 15 let, jako na základce, a pak už jste šel do Olomouce a pak do Uherského Hradiště, jo? Ano, a pak do Plzně na Horký té vojně a pak do hlavního města Prahy, ano.
Takže už vlastně pak do Vsetína jste se jenom vracel jako na návštěvu k příbuzným. Ano, na návštěvu příbuzným a na návštěvu a těšil jsem se na své spolužáky a spolužačky. S ním jsem prožil to dětství na ZDŠ. Mm-hmm. A taky jste měl nějak chvíli nějaký věci kolem Luhačovic, ne? Jste tam pobýval nebo? Jo, Luhačovice, je, to je úplně samostatná kapitola. To už je, to už byl kapitalismus. Ano. Já jsem zbohatnul. Ano. A jakožto dravý kapitalista a rozumný kapitalista jsem začal investovat. Ano. Viděl jsem to načteno z knih, viděl jsem to v amerických filmech, věděl jsem, jak se to dělá. No a nechal jsem se tedy přesvědčit, že by bylo dobré stát se statkářem. Ano. Byl tam v prodeji nad Luhačovicema taková veliká plocha, 96 hektarů, statek, velkostatek Horní dvůr, protože od 96 hektarů už to není statek, ale velkostatek. A já jsem si postupně od těch dědiců koupil těch 96 hektarů a stal jsem se velkostatkářem. Ale to je úplně samostatná kapitola, pane doktore. Mm-hmm. Toto bych čestné slovo určitě nechal úplně, protože už je to dlouhý, to už pak to ani lidi nebaví. Má to, jako, jo, má to 16, věřte tomu. Jo, má to 16 minut, hned končíme. Jenom teda se zeptám fakt poslední, a v těch Luhačovicích jste chvilku i bydlel, nebo vůbec? Tam jsem po hotelích, takže no, tam přímo, že to bylo nesmírně, ale zajímavé. Můžeme zítra si vzít Luhačovice? Tak, jo? Luhačovice. Já si vezmu jinou. Včera jsem měl především červenou košili, rudou tedy, dnes mám modrou. Doporučte mi, co si mám vzít zítra. Opět rudou, protože komunismus musí vyhrát. Dobrá tedy. Čest práci. Čest práci a tak.